všichni hříšníci pěkně užijou. Já ti dám užijou. Hňupe jeden! K Luciferovi! A hned! Takže tobě bylo hříšníků líto. No líto. Je tu horko, viď? A co je na horko lepší, než dobře vychlazené pivínko? Pěkný. A už mám připravenou síť. Pohoupám je, zaspívám. I mou kolébavku. Vidíš, to je dobrý nápad. A víš co? Já pro tebe taky něco mám. Bombónek. Je sladký. No jen si dej, ptáčko líbeznej. A teď si zapiš za uši. Dobro je zákeřné, ale zlo je zrušující, omane, je povznášející. A teď táhni. To už je tenhle týden 6. Co se to děje? Choděj na Apoleniny kytky, co jinýho? Pak nemají být takhle zřízený. Apoleno, vystrč jazyk po